Ahoj všem, dneska se nacházíme v nemocnici Motol, kde jsme dneska dávali částku 250 000 korun. To, že jsme dali takovouhle částku, znamená pro nás opravdu hodně. Jelikož jsme herní tým, jsme nakoupili i pár televiz, herních počítačů, notebooků a PlayStationů. Myslím si, že každý dítě tohle to ocení, protože ten čas strávený na oddělení určitě není lehký. A to, že my máme takovéhle možnosti, tak jim to naopak může pomoct a za to jsme moc rádi. Je docela dlouhý období, kdy to dítě je pohybově omezený. Má velmi málo možností a ten počítač v tuhle chvíli mu pomůže na malou chvíli při té hře opustit ten svět, tu místnost, ten pokoj, který je mnoho týdnů stejný a být pořád uzavřený ve stejném prostředí, to je veliká zátěž na psychiku. A ty děti na chvíli můžou udělat výlet do hry a v tu chvíli jsou součástí jiného světa, což je moc fajn. Myslím si, že i v budoucnu se můžeme těšit na podobné projekty, jako byl ten dnešní.